Tak Romane, vítáme tě ve Viktorce. Ty jsi měl teďka tu možnost si poprvé prohlídnout zázemí Dusan Areny. Jak se ti tady líbí? No, líbí se mi tady moc. Je to extrémní rozdíl oproti Bohemce. Je to prostě už velký fotbal. A jo, líbí se mi tu. Viděl jsem snad všechno potřebného, takže jsem spokojený a těším se na novou výzvu. Až poprvé vkročíš do naší kabiny, koho tam budeš znát? No, osobně tam budu znát Buchyče, Jindru, Jedlu a to je asi všechno, no, tyhle tři. Takže to stačí, nebudeš tam úplně, nejdeš do neznáma. A Holas ještě Holas se znám vlastně, takže čtyři lidi znám osobně, ale já si myslím, že v kabině problém nebude a že snad rychle zapadnu. Když jsi poprvé slyšel, že se o tebe Viktorka zajímá, jak dlouho ses rozhodoval a co si tomu říkal, té nabídce? No vlastně to bylo celkem rychlý, když jsem se dozvěděl o Plzni, tak vlastně nebyl už moc o čem přemýšlet, protože Viktor hraje teďka už dlouhodobě vlastně na špici té ligy, vyhrává tituly a to mě strašně láká, takže jsem ani moc nepřemýšlel. Měl jsi možnost mluvit už s trenérem Michalem Bílkem? Mluvili jsme spolu zatím jenom po telefonu, ale mluvili jsme spolu. Sledoval jsi Viktorku teďka během podzimu, kdy hrála Ligu mistrů? Jo, Ligu mistrů jsem sledoval, byl jsem se vlastně tady podívat, když se hrálo s Barcelonou, takže já doufám, že si to tady z Plzní zahraju i já osobně, abych se sem nemusel jezdit jenom dívat a budu v to doufat. To byla ta další otázka, vlastně s jakým cílem jdeš do Viktorky a ty už si tak trošku odpověděl. Jo, tak určitě chci se porvat o titul, protože teďka ty moje angažmá byly spíš, že jsem se pral o ten sestup, takže zažiju poprvé v životě snad něco jiného a doufám, že to bude úspěšná štace. A jak by si se ty sám sebe popsal jako fotbalistu, jaký jsi fotbalista? Je to vlastně pro naše fanoušky? Je to těžký, ale ne, tak myslím si, že mám dobrou střelu, dobrý čtení hry, rozumím si s balónem, bych řekl, a to jsou asi ty moje hlavní přednosti. A ta pozice uprostřed hřiště, nebo kde se cítíš vlastně nejlépe? Jo, tak je to takový mix, jako nejlepší cítím na té desíce, na tom ofenzivním středákovi, nevadí mi hrát z kraje, křídlo třeba a odehraju i defenzivního, takže jako ten střed zálohy asi je takový nejčastější u mě. Na dresu budeš nosit číslo 19, proč tato volba? Tak hraju s ní už vlastně dlouho, měl jsem ji v Bohemce, takže to nechci měnit, dařilo se mi s ní, takže budu věřit v to, že se bude dařit s 19 i tady. Víš, kdo ji tady dlouhý léta nosil? Nevím, ale slyšel jsem něco o Honzovi Kovaříkovi, jestli to je možný, takže to jsem slyšel, nevím, jestli to je pravda. Myslíš, že se tě ozve třeba s nějakou narážkou, že si bereš jeho 19 ve Viktorce? Jo, tak je to možný, ale my se s Kovým dobře známe, vlastně bavíme se, takže jestli se ozve, tak to bude takový laškování spíš. A teď máš možnost pozdravit naše fanoušky a vzkázat jim něco. Co to bude? Ahoj Plzeňáci, těším se na vás na stadionu. Doufám, že spolu budeme bojovat o titul a že si společně zahrajeme zase evropský poháry.